Ahoj, tady Jitka z rehabilitace Rehasport a spolu s Luckou vám ukážeme, jak na správné provedení cviků pro posílení středu těla, které je důležité pro to, abyste měli vzpřímené držení a zdravá záda. Takže pojďme na to, 5 cviků a začneme v leže na zádech. Prvním cvikem, který nám Lucka ukáže, je poloha mrtvého brouka. Posilovací gumu TheraBand uvážeme kolem chodidel a provlíkneme ji a upevníme ji i kolem rukou, aby nám mohla dávat odpor. Odpor volte takový, který vlastně dokážete provést, aniž byste omezovali rozsah pohybu a dokázali provést tak 10-15 opakování. Takže Lucka zvolila červenou a eventuálně můžete využít nižší odpor v podobě žluté, která dává odpor 1,3 kg při 100% natažení. A vidíte, že poloha se vyznačuje tím, že musíte hodně aktivně vlastně zapojit střed těla, core, aby tady vlastně nebyly vylezlý žebra, abyste měli vlastně trup tak nastavený, jako byste byli takový soudek, aby vlastně vaše hlava, brada a krk byly v prodloužení zbytku těla a ten pohyb končetin by to výchozí postavení neměl rozbít. Takže ať se děje, co se děje, ať zvolíte tento diagonální pohyb končetin, tak vlastně to nastavení trupu a těla by mělo zůstat stále stejné. Žádné napětí v oblasti trapézu a krku. A ještě taková těžší variace je třeba, že uděláte pohyb horními končetinami a dolními končetinami naráz. Vlastně izometricky ve výdrži tu pozici chvilku jistíte, pak zase vrátíte a opakujete aspoň 5x, 10krát. Ale neprovádějte ten pohyb za cenu, že byste to tím středem těla neudrželi. My už dneska ukazujeme ve videu cviky, které jsou trošku pro pokročilé, takže pokud se na to necítíte, pohyby dolních a horních končetin vynechte a klidně jenom pozici brouka držte staticky, izometricky a jenom si v ní zvykněte být. Druhým cvikem, který nás čeká, bude vlastně rotace trupu v kleče. Budeme proto potřebovat dveřní kotvu, aby jsme posilovací gumu TheraBand správně uchytili tak, abyste ji měli vlastně v úrovni podlahy téměř, takže někde uchycenou dole a budeme dělat rotační pohyb směrem vzhůru ke stropu. Takže Lucko, jak to vypadá ve správném provedení? Jde o to, aby jste měli stabilní pánev, ta se nikam nerotuje, stabilní ty dolní končetiny a jediné, co se vlastně otáčí, je ten pohyb paží, ramen a ten střed těla byste měli cítit tady v tom šikmém řetězci. Takže šikmý břišní svaly, internus, externus a samozřejmě cvičíme jak z levé strany, tak z pravé strany. Takže tady začínáme vlevo dole a pohyb horních končetin míří doprava nahoru. V podstatě vždycky využijte plný rozsah pohybu a cvičte alespoň 10-15 opakování. Výborně. Třetím cvikem, který si ukážeme, je takový stížený plank. Takže vlastně jdeme do výchozí polohy, kterou znáte a očekává se, že váš střed těla už je opravdu dost dobrý a že dokážete zvládnout i právě horní končetinou odpor posilovací gumy TheraBand, protože ta posilovací guma nám stěžuje situaci. Vy musíte tím trupem ustabilizovat ten pohyb horní končetinou, budete potřebovat dveřní kotvu a tu vlastně použijete zase v zárubní dveří někde v úrovni podlahy, tak aby vaše horní končetina mohla hezky paralelně takhle překonávat ten odpor. Samozřejmě střídejte obě ruce, takže udělejte třeba 5, 10 nebo 15 opakování na jednu stranu a pak na druhou a končíte samozřejmě tehdy, když je to na úkor kvality. Takže zásadní podmínka je, že ten střed těla se ani nehne, hlava, krk je v prodloužení zbytku páteře a zadek se snažíte dostat vlastně do jedné úrovně co nejblíže k zemi. Takže pojďme na cvik číslo 4. Čtvrtým cvikem bude side plank. Můžete ho udělat v té plné verzi, kdy jsou dolní končetiny v kolenou natažené, anebo v odlehčené variantě, kdy máte spodní dolní končetinu vlastně pokrčenou v koleni a oporu. A posilovací gumu TheraBand využijeme k tomu, aby jsme ještě víc aktivovali svaly hýždí a vlastně náš takový laterální vlastně řetězec podél páteře a hezky jsme stabilizovali nejenom boční teda svaly pánve a aktivovali je, ale i právě ty boční řetězce podél trupu. Takže vidíme vlastně variantu v opoře na předloktí, v opoře o koleno
a děláme abdukci, unožení té levé dolní končetiny, takže byste měli určitě cítit hýžďové svaly, měli byste cítit, že nezavíráte se v tom trupu, že nepropadáte, že se ani pánev nehne a vlastně zase je tam ta linie hrudníku a zbytku vlastně dolní poloviny těla, že nic nikam nepropadá. Hezky opřené to rameno pravé, tak, abyste necítili tuhnutí krku. A samozřejmě cvik opakujete na obě strany ve stejném počtu opakování ideálně a dávejte si i polohu nebo pozor na polohu hlavy a krku. Jo, žádný předsunutý držení, ale hezky zase lehce bradu ke krku do šuplíku. Tak jo, takže pojďme na poslední 5. Posledním a nejtěžším cvikem bude pozice, kterou možná znáte z jógy jako loďku a my ji dáme s horními končetinami nahoru do vzduchu. A posilovací guma TheraBand nám tam bude sloužit právě ještě k aktivaci svalů ramenních pletenců. Jednodušší varianta je vlastně toto, že máte opřenou pánev, máte opřený hrudník, střední vlastně páteř, zvednuté lopatky, brada přitažená ke krku, horní končetiny nad podložkou, dolní taky a je to izometrická výdrž teda v pozici. Dýcháte, hlavně nezadržujte dech a pokud tuhle variantu zvládnete bez potíží, tak půjdeme do té opravdické loďky a k tomu teda ty ruce zvedneme nad hlavu. Takže ta pozice je vlastně i náročná pro ty svaly ramenních pletenců a je tady trošku i taková balanční složka, protože sedíte vlastně na hrbolech sedacích kostí, máte náklon trupu zhruba 45 stupňů a nesmí vás z toho bolet kostrč. Pokud by to tak bylo, tak pojďte do té varianty, kterou jsme ukázali jako první. Perfektní, zvládli jste všech 5 cviků. Dneska to bylo trošku těžší, ale pokud budete cvičit pravidelně, tak se dá očekávat, že váš stabilizační systém bude natolik pevný a aktivní, že vás ochrání před bolestmi zad a budete mít správné držení těla. Pokud chcete cvičit doma, doporučuji zakoupit sadu posilovacích gum TheraBand, najdete ji na našem e-shopu. Takže dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště. Ahoj!